Zdarec lidi, já jsem Mike Godwin a vítám vás u dalšího videa, u dalšího reviewčka. Dneska od firmy Asus přímo zapůjčený router Asus Blue Cave. Hele, designovka, 100% parádní designovka, testoval jsem ji nějakou dobu, pojďme si to vyndat ven z krabice. Tak, tenhle ten router, mám k němu důležitý info. V rychlém pásmu 5 GHz dokáže vyládovat až 1780 nějaký drobný megabitů za vteřinu. Fakt sekec, zkoušel jsem to se svým SSD diskem systémovým a ten disk není tak rychlej, abych vytáhl tuhletu plnou palbu, tuhletu plnou šajbu, ale každopádně jo, je to hodně rychlý. Až 800 megabitů na pomalým pásmu. To je taky hodně dobrý. To je sakra hodně dobrý. A co dalšího na něm najdu? VPSK, WAN port, zavedu připojení internetu, 4 LAN porty, USB 3, bacha ohledně rušení s nízkou frekvencí s 2,4 GHz, a tlačítko reset, jasně napájení a zapnout, vypnout. Hele, celkově tenhle ten router je sekce zařízení, který mají svůj design, svůj styl. Tohle není router, který budu schovávat, ze kterého mě trčí kopa antén, je to černá bestie, ale je to router, který budu ukazovat. Dám si ho vedle chytré telky. Tady mám jednu signalizační ledku a potom mi svítí právě ten vnitřní kruh. Hele, podíváme se na nějaký úplně strašně jednoduchý info na webu a pojďme na to. Tak, abych byl úplně exaktní, 1733 megabitů za vteřinu na AC, OK? 800 megabitů za vteřinu na N. Paráda, jo, hodně dobrý. Podporuje IoT, Internet of Things, parádička, a podporuje Amazon Alexa Smart Home. Do toho všeho ještě jedna důležitá užitečná věc. AI Protection, AI ochrana, inteligentní rozpoznávání nebezpečných webů a tak dále. Bezpečnost. V dnešní době chránit si hesla, hlídat si bezpečnost, hlídat si komunikaci směrem ven i směrem dovnitř. Firewally, antiviráky, prostě kde co. Je dobrý, že vím, že to můžu vypnout. To je pro mě strašně důležitý, to je pro mě obrovsky důležitý. Hele, nastavení samotné je strašně jednoduchý. Je tady ještě něco, co bych já chtěl přečíst, je tady ještě jedna věc, kterou já bych chtěl přečíst, a to je ze spousty papírů, který dostanu, základní info, který vám chci dát, je tady. A to zcela konkrétně důležitý. Bum, máme napájení 19 V 1,75 A. Strašně důležitý. Provozní teploty 0 až 40 stupňů Celsia v létě, odvětrávat, OK? Při skladování 0 až 70 v pohodě, pracovní vlhkost 50 až 90, při skladování 20 až 90. Při skladování může být v absolutním suchu. Jinak tady není nic důležitý potom, co nemáte s routerem dělat. Hele, mě ten router baví, mně se líbí, mám panelákový byt 3+1. Proč to zmiňuju? Protože po celém bytě a 2 patra dolů mám absolutně bezproblémový signál, úplně v pohodě. Ale není to router, který doporučím do rodinného baráku, kdy mi dosáhne Wi-Fi až úplně na druhou stranu zahrady. Tam bych volil něco jiného, tam bych třeba volil nějaký ten mesh, to znamená sestavu routerů, anebo nějaký retranslační stanice a podobně. Hele, my teďka půjdeme na stůl a podíváme se na jeho základní nějaké nastavení, podíváme se, co umí a neumí. Návody a tak dále už potřebovat nebudeme a podíváme se na to, jak si ho můžu nahned nastavit přes mobil. Než půjdeme na stůl, vás si poprosím, dejte mi odběr, dejte mi like, sdílejte tohle video, uděláte mi tím velikánskou radost a veškeré doplňkové informace jsou dole pod videem v popisku. Jdeme na ten stůl. Tak, jako první věc si router zapneme. Mám tady káblíč, mám tady elektriku, hop, a mám tady koncovku. Zapíchnu semka dozad, zapnu a jdu koukat. OK, modrá dioda, nabíhá mi, až bude komplet naběhnutý, začne mi blikat i vnitřek. A hlavně to uvidím na soupisu sítí. Tak, teď se mi přehodil výpis sítí, vidím, že Asus je dostupný. Jo. Ze všech okolních sítí můžeme vybrat Asus. Máme nastavené velmi jednoduché heslo, protože už jsem si s ním hrál, že jo?
načítání IP adresy, paráda. Potřebuji mít vyplý mobilní data, což mám. Tak, načtená IP adresa, tady vidím, že mám rychlost 86 megabitů za vteřinu. Paráda, maska sítě, brána 192.168.1.1 a nebo adresa router.asus.com. Paráda. Jsem ve správě routeru. Stejně tak můžu použít aplikaci. Úplně při prvotním zapnutí mě ten web router.asus.com provádí nastavení. Ruční nastavení sítě, automatické nastavení sítě, připojení k internetu, etc. Jinak mám úplně klasické rozhraní, na které jsme zvyklí. Je to webové rozhraní, které já už znám úplně notoricky. A jde nastavit absolutně všechno, co potřebuju. Jo, filtrování MAC adres a tak dále. Co je pro nás hodně zajímavé a co je pro nás hodně důležitý, je tohle. Připojení přes aplikaci MyBlueCave, synchronizace. Nemám přístup k internetu, vidím to, jo, teda neměl bych mít a mít nebudu aktuálně. Wireless router One IP 0000, jasně, jsme bez internetu. Vidím, co všechno se dá dělat a nedá dělat a teď můžu jet. Zařízení připojené, můj mobil, vidím seznam připojených zařízení, můžu ho zakázat, můžu ho omezit, můžu vidět všechno, co je potřeba. Jo, další, co tady mám, upozornění ohledně slabého hesla, upozornění ohledně nastavení, baví se se mnou, nechává mi zprávy, paráda. Family, výborná věc, můžu přidat člena rodiny, automaticky se mi doma připojí na Wi-Fi, hlavně, co je pecka, potom můžu nastavit pravidla sítě, kdy se co má odpojit, večer odpojit děcka od internetu, přes oběd zrušit úplně internet, etc. Pomáhá to rodinným vztahům a pomáhá to dětem chodit brzo spát. Další nastavení, nastavení bandwidthu. Nastavení bezdrátové sítě, monitor systému, diagnostika sítě, všecko si můžu v této aplikaci krásně nastavit. A co se mně hrozně líbí, share Wi-Fi, to znamená přijde mi známý, já mu nemusím říkat svý hesla, já nemusím prolamovat nějakým způsobem svoji bezpečnost, share mu Wi-Fi, on se mi v pohodě připojí a následně jakmile odejde, boom, odchází. Samba, taky výborný, systém souborů, můžu si posílat, přijímat přes síť. Všecko možný, je to absolutně vynikající, já si na to nemám proč jak stěžovat, nastavení jednoduchý, provoz jednoduchý, intuitivní, de facto k tomu ani moc nepotřebuji návod, jediné, čemu jsem potřeboval návod je zjistit adresu Asus, router.asus.com, abych se připojil. Hele, celkově, jak teda vypadají záda, jo, VPS, přístup internetu, komunikace dovnitř ven, tady komunikace po vnitřní síti přes UTP kabel, USB 3, zapnout, vypnout a strašně se mně líbí, že při té komunikaci ten modrý kroužek té jeskyně poblikává a je to opravdu věc, kterou si můžu dát boom jako výstavku. Nemusím to schovávat, nemusím za to stydět, ukazuju to prostě známým. OK, my teďka půjdeme zpátky na stůl, probereme plusy a minusy takovýhohle routeru, proč do něho jít nebo nejít. Proč do takového routeru jít nebo nejít? Jít, protože je to designovka. Je to pěkný, sympatický kousek, je povedený, funkční, mě při testování sítě nekolaboval. Připojí tolik hostů, tolik klientů, kolik se vám nevleze do bytu. Tolik lidí se vám prostě nemůže vejít do bytu. 64, 120 lidí, 64, 64, 60, 50 ideálně. Tolik lidí jsem prostě v životě v bytě neměl a tolik lidí v životě v bytě mít nebudu, takže úplně v pohodě. Kam bych takovýhle router dal? Takovýhle router bych dal do bytu. 3+1, 4+1, OK. Nějaký barák, rodinný, zahrada, už úplně ne, spojoval bych ho do nějaké sítě potom, ať mě ten signál lítá dobře, protože hele, dosah tam je jak u normální Wi-Fi. Nemám problém, protože má horizontální, vertikální antény, nemám fakt problém, jo, ale do bytu, ideálně do bytu. Zahrada, 100metrová zahrada není úplně ten správný nápad, každopádně v bytě odvede neskutečnou práci. Já opravdu v té 3+1, jak tady chodím, funguju, 3-4 zdi nejsou problém. Větší vzdálenost už potom samozřejmě problém je,
A řekněme si na rovinu, tohle ani nebudu chtít jako úplný základ nějaké velké sítě. Tohle připojím jako součást nějaké velké sítě, jo? Nějakého meše nebo něčeho podobného. Každopádně o meši uvidíte zvlášť video, protože jsem si na to pozval klučinu ajťáka, který vám o tom povykládá asi trošku víc než já. Tohle bych volil jako designový prvek. Možná teoreticky někam i na menší bar, na velký bar už zase taky ne, jo, na nějakou velkou hospu, kde je kopa lidí a kde budou všichni chtít surfovat po Faceu a podobně, tam bych to úplně necpal. Každopádně domů do obyváku vedle chytré telky, výborný na výstavku a ještě se budou kámoši, co se staví, ptát. Hej, borec, co to máš, jo? Není to vůbec špatný zařízení, nesetkal jsem se s lagama, žádný záseky, žádný problémy. Hele, já u Asusu ani nejsem zvyklý, že by to dělalo nějaký rodeo, že by to bylo špatný, nebo že bych s tím měl problémy. Já mám Asus dlouhodobě rád, mám pár vybraných značek, které mě baví na periferie, Logitech, jo, síťařina a komponenty. Asus, tam jsem prostě spokojený už strašně dlouho a tohle si jenom chválím. Je to jednoduchý, příjemný, pěkný zařízení, který nepotřebuje nějakou extrémní údržbu, který nepotřebuje nějaký šílený nastavení a nepotřebuju znát, já nevím, telnet a nepotřebuju umět Linux a nepotřebuju kdo ví co, abych to nastavil, prostě všechno si jdu přes rozhraní, se vším si pohraju a vyblbnu se s tím. Je to prostě parádní domácí router, který má designový styl, není to žádná hnusná odporná krabice. Je to nějaký důležitý prvek? Není, je to designovka. Je to designovka a podle toho s tím budu dělat a nakládat. Je to designovka, která mě má bavit a kterou si mám doma vystavit a na kterou mají koukat moji kámoši a říkat úplně wow, barec, hej, to chci taky, kde to koupím, kolik to stojí, jo? Tak nějak. Takže hele, k tomuhle všechno. Nehodnotím to vůbec špatně, hodnotím to právě naopak velmi dobře, protože se mi to líbí, baví mě to, fungovalo mi to, jelo mi to, tak jak to jet mělo. Takže děkuju za zapůjčení. A velmi nerad vrátím. Nemám k tomu co dodat. Hele, reální testy teďkom dělat nebudu, protože to bychom tady byli strašně dlouho, jo, testovat fakt všechny funkce a všecko. Nemusíte mi věřit, dohledejte si další reviewčka, dohledejte si hlavně názory lidí, zajímejte se, informujte se, ptejte se, protože než jdu koupit nějaké takovéhle zařízení, chci o něm vědět co nejvíc, nejenom názor jednoho člověka. Lidi, já vám děkuji za koukání, užijte si pěkný ráno, pěkný poledne, pěkný večer, podle toho, kdy na tohle video koukáte. Rozmazlujte se, přemýšlejte nad tím, co si kupujete, uživejte si život a buďte v pohodě. Zatím čau!